Já ještě, vy jste mluvil o Ukrajině, ale bych tady ocitoval z Hospodářských novin, no? Tisková zpráva. Kvůli nestabilní hřivně přerušili biznis s Ukrajinou. Dnes už tam Parfums.cz opět prodávají. A teď mě zajímá, jaká je situace teď. Dokážete prozradit, na kolika procentech původního obratu před putinovskou krizi dneska jste? Jsme asi na polovině, ale ono se to v zásadě těžko počítá, protože my samozřejmě počítáme ty obraty v korunách a vzhledem k tomu, že hřivna ztratila asi 40% svého kurzu, tak ten propad možná není tak drastický, kdybychom to spočítali vloženě v hřivnách, ale za nás pořád je to prostě polovina. Ale takhle, já do toho ještě vstoupím, není to jenom jakoby náš problém. Jo? Ono po té krizi v podstatě celá e-commerce na Ukrajině klesla o nějakých 40 až 50%, protože v podstatě čtvrtina území tohle to vůbec neřeší a zbytek obyvatel řeší ohromnou propad vlastně kurzu, kdy se jim tam produkty zdražují o desítky procent, takže v současné době je to tam docela těžké pro ty e-shopy a tu e-commerce. Ale ztrátová investice.